Tak se o to budeme muset pokusit ještě jednou. Flame never lasts. Musíme si teda dávat pozor. Nejlepší bude, až se otočí a půjde zpátky. Budeme zlí. Aspoň budeme mít nějakou kořist. Budeme i krást od strážců. A jak jsem říkal, nesmí nás přitom chytit samozřejmě. A tady bychom něco mohli... Co tu máme? To je náchodba. Secret room, eh? Always my favorite room in a house. Nejoblíbenější pokoj v domě. Jak to nádherně háže ty světelné paprsky. Úžasné. Máme tu ještě něco? Nic. Přečteme si, co nám tu píšou. Tuto pasáž včera napsal jeden z ministrantů. Není ti povědomá, musíme se setkat, Izolda. Obrana proti zlým bude nalezena. Poslední runa, na kterou se všichni mohou dívat, ale nikdo ji nemůže vidět. Oko bude zrozeno vyvoleným, aniž by označen byl. Mezi nimi nikdo nepřijde, dokud na nás nedohlehnou nepsané časy. To je všechno, co tady bylo, pokud se dobře dívám. A my tedy půjdeme plnit naše cíle. Což je, že máme jít do pohanské pevnosti v přístavu a přečíst si dopis od kněžky Diane. Prohledat stoky v přístavu a najít vstup do potopené tvrze. A dostat se na loď Hrozná bouře v přístavu a zjistit, jestli nějak spojená se souhrnem výčitek, který hledají strážci. A ještě cestou můžeme zabít nějaké ty rezobrouky útočnými šípy, aby jsme si ukladivounů polepšili. A aby jsme u nich měli dobrý status. Nejlepší je se spojit s kladivouny, pomáhat pohanům mě nebo se nějak dvakrát nevyplácí a těm pomáhat nebudeme, to znamená, že nebudeme jim takzvaně lézt do zadku, pouze kladivounům. Opět si to uložíme, protože je to tady velmi ošemetné. Tady už se nic nenalézá, ne? Zase musíme počkat, že by si nás mohla všimnout, no je to ženská. A půjdem. Dobré, podařilo se. Potichu, nepozorovaně.
se proplížíme dole, proplížíme se ven do té hlavní knihovny, aby nezjistili, že jsme čmuchali tady nahoře. To by nám zatli ti pec, drazí strážci. Budeme skoro dole. A hlavně to nepokazit. Ráda, zatím se daří, ale ještě tady nemáme vyhrané. Jistota, jistota. No vidíte. Opatrně za ní. Ona to obchází kolem dokola. Mám takový pocit. Takže... ano. Dobré, dobré, zatím dobré. Jdeme. Tam si něco leskne. Tak si to vezmeme. Hlavně nepozorovaně. A tam nedosáhnu. Musím to přejít. Podařilo se. Paráda. Paráda. Tady už můžeme. Nezavřeme to, ne, nejde to. Tak, když už jsme tedy začali, tak můžeme pokračovat. Kam se tedy vydáme nejdříve? Pohánská pevnost, stoky v přístavu a hrozná bouře. Hardly seems believable, yet Elder Gravis hardly seems surprised, like he already knew. Náměstí Kamenného drhu, tam chceme jít. A tady na náměstí si trošičku zařádíme, protože, jak jsem řekl, zkusíme si zvýšit... náklonost kladivářů a
to získáme tak, že budeme tedy střílet do... Tam jsou kladiváři, ano, přesně těch. Budeme střílet šípy, které máme posvěcené tady do těchhle broučků, chudáků. Můžete se podívat, no, podíváme se. Nejdřív ho zničíme. A možná to vyvolá reakci někoho, možná ne. Nikdo nebyl poblíž, takže to bylo v pohodě. Frakce. A vidíte, že se vztah ke kladivounům o trošičku zvýšil. Až bude dostatečně vysoký, tak tam bude napsané, že vlastně na nás nebudou útočit a že budeme s nimi v pohodě. Ale to zatím ne, tak musíme hledat dál. Tady máme mechový šíp. Tady máme runu, kterou můžeme otevřít. To jsem nechtěl vzít. Už nás slyšeli. Ale... myslím, že sem se nedostanou. Protože to je vlastně za tou runou a oni se sem nedostanou, doufejme. A tady můžeme zatím odpravit broučka. Pořád jsme v nepřátelském módu s kladivouny, ale to se doufám co nejdřív změní. Jak to projdeme? Tady nám hlídkuje jeden, tam nám hlídkuje druhý. Se tedy do kamenného trhu. No. Půjdeme hledat další broučky. Opatrně, ti jsou pořád nepřátelští k nám. Hemerajti. Co nám to tu? Škrabkoce. Další brouček. Ti v sobě mají nějaké TNT, nebo nevím, proč tak vybuchují. Teoreticky bychom mohli tady něco prodat. Did I mention? You don't have to call me Black Market Bertha. Just... A tím pádem si můžeme tady něco nakoupit do vybavení. Say, Garrett, you got a sec?
Could you sign something for a friend of mine? Sort of an autograph kind of thing. Máme dost peněz. Her name's Marla too. Just by coincidence. Anyway, she's just wild about me actually knowing you, but you're busy right now, I see. Ano, jsem busy. Thanks for coming in. Hey, Garrett. Hey, did you know? Útočný. I'll just let you shop. Dáme si jim nemožel. Osunivou bombu nemáme. You hear about that fellow they found dead? Tady si můžete koupit další zkušební zámek, který... Never mind. You don't want to hear that stuff. Nekecej furt. Nějaký ten železný zkušební zámek, který můžete si potom v tom vlastním domu, domě zkoušet otvírat, to znamená si to trénovat. You know anything about this quarantine? I'm scared it's the plague or something. Maybe worse, they say. Maybe it's jsou strašně ukecaní. Tak. My to tady někde prohlídneme. Dále. Podíváme se, tady máme vodní šíp. Karanténa. Tady vidíte, zavřeno, karanténa. My se chceme teďka dostat tady dovnitř, ale můžeme to obejít i tam, ale tady tenhle nám zrovna hlídku je. Nebude dělat dobře, když nás uvidí. Well, I ain't doing nothing. You can't pin anything on me. Nothing. Not even sure I saw anything anyway. Proplížili jsme se za ním. No, dobrý, už nás neuvidí. Mohli bychom ho mráčit, ale necháme ho tak. Tady se vloupáme do nějakého obydlí a podíváme se. Jestli se tady něco neskrývá, nějaké cennosti. A už tady vidím, jedna, dva. Přece se tu něco skrývalo. A něco nahoře. Oj. Vidíte? Už si to tam dole otevřel. Přišel to zkontrolovat. Nějaký dopis. Tvrzenka pro paní Eloise Redingovou. Opravit a odstranit odštěpek z velkého rubínu. Takže vzali jsme červený rubín ze stolu. Děkujeme vám. Je tady někdo? Je někdo doma? Doufám, že ne. Ano, nikdo není doma. Parádní, takže to tu můžeme v klidu prohledat. Kořist další 25. Pro jistotu zhasneme svíčku. Člověk nikdy neví. Ano. Něco tu přece jenom je. Myslím, že jsem to dokonale naplánoval. Rozřežu ten velký kámen, jako byl domluveno, a dodám balík Miltonovi a Craigovi. Až se do něj podívají, uvidí prostě hromadu drahokamů a budou si myslet, že jsou tam všechny. Ani je nenapadne, že jsem si některé nechal. A proč ne? Jejich plán nemůže fungovat bez zručného brusiče. Oni nikdy nepůjdou udávat na městskou stráž, protože to byli oni, kdo ty kameny ukradl. Doručil jsem ten balíček, všechno vyšlo. Milton byl trochu nervózně, ale řekl bych, že to je pro takového pobudu normální.
Vypadá to, že to vyšlo. Sobota minulou jsem nemohl spát, co když si to všimnou a přijdou si to se mnou vyřídit. Schovám kameny, které jsem si nechal, než bude jisté, že jsem je napálil. Nikdo by je nehledal na Tercerském náměstí. Zakopuje u podstavy sochy toho chrliče někde vzadu, kde si toho nikdo nevšimne. Tak, přesně tam se vydáme. Děkujeme, že jste si to zapsal, drahý pane. Odemčeme. To jsme na tom začátku tady z vrchu. Tak půjdeme. Půjdeme. Doufám, že ten strážce už tam odešel. Ale je tady pořád otevřené. Sice nevím, kdo to... Well now, we're here, in your shop. So, where are the stones, eh, Crawley? They're, oh my. You know? I guess they're not here after all? Must have slipped your mind. Where'd you put them, I mean? Yes, that's it. It slipped my mind. Too bad for you. 'Cause unless you got some friends hiding in here, now we gotta kill you. No. Suddenly, I remember now. I'll take you there. Too late, Crowley. We gave you your chance. If word got out, we let a weepy little shopkeeper like you get the better of us. Yeah, nothing personal, Crowley. This is business. No. I'll take you there. I put the gems, under my favorite table at the pub. I'll show you. Under your favorite table, eh? Gotta admit, that's a good one. Except you must have forgot we already checked there. Twice. I kinda like you, Crowley. But now we really have to kill you. Then we, what we gotta do after that, Milton? Well, then we gotta go have supper. I ain't hardly had a bite all day. Supper, yeah, right. Oh my gosh! Where's the damn... there's something weird going on. I just saw something. Don't panic, I'm with you. Let's show this scum who's boss. Help me kill this taffer! Jen se pokarte. Open and close before. What's the point in hiding? You know I hurt ya. Teď se s tadyma budeme muset vyplížit, aby nás nezmerčili. Nothing I can do. Done everything I can. Dobré. Vydáme se do přístavu. Ano, vydáme se do přístavu. If thou usest five, then be thou a cheap
Pardon me, sir. Tady máme dalšího broučka, kterého... Ale tento by ho mohl slyšet, jak vybuchne. Takže ho nejdřív... Konečně. Strašné. Jo, kde ten se tu vzal? Však tam nebyl, to bylo co jako? No. Fíjo. Co tady procházíte, jak na promenádě? Tohle to musí někde skovat. Aby ho nikdo nezahlédl. No už si lehni. Uhni, Mišo. Tak to jsem tam nečekal. Ale viděli jste to. Nikdo tam nebyl a naraz se tam zjevil další strážce. Stráž. Další stráže. No. Hey, how are things? To je normální? To není normální. Tak to asi nemá moc cenu je. No. Takže ne. Tak toto nepůjde. Děkuji. Hello there. You're a sight for sore eyes. Oh no, I've been robbed. But how? Watch your hands. Help! Guards! Someone best place to hide is in shadow. Better check it out. Ne, běž pryč, běž pryč, běž pryč. Oh, I'll find you, Trevor. I've got all night and nothing else to do. No určitě. Můžeš hledat. Podíváme se, jestli tady třeba něco není. To je vlastně ta začáteční mise, kde nás drahá Lady Bertha chtěla odkráglovat, ale nic tu není. Všechno vybílené. Ah. Sheepy.
jsme zatím moc nepoužívali, ale třeba se budou hodit postupem času. Vidíme. A my se tedy vydáme, co tu máme. Stráž hlášení o kriminalitě Jižní čtvrt. Následující zločiny se staly. 0 občanů zabito, 1 občan omráčen, 7 krádeží. Vidíte? Tady se jí sepisuje to, co vlastně já tady udělám. A další. Tak, vidíte, úroveň byla změněna. Frakce jsme už jsou kladivouní k nám neutrální, to znamená, že si nás nebudou všímat a nebudou na nás útočit. Což je pozitivní zpráva. A pokud zabijeme ještě pár, tak budou přátelští, to znamená, že budou s náma. Get me out of this place! Prosím tě, co tady léceš? Jak kdyby se ti něco stalo? Ještě myslím jeden chrobáček je tady, ano. Trefíme ho z takové dálky? No. Ne. Jo, na podruhé, dobré. Ten už tam poletí a my se tady vydáme do doků. Ale ještě předtím prohledáme tam to místo. Přichystáme si plynovou bombu, kdyby náhodou. Se přiblížil nebezpečně blízko a my ho museli. Jasně. Běž zpátky hlídkovat na své místečko. Oblast pod karanténou. Takže my bychom se vlastně do doků takhle normálně nedostali, do přístavu. Ale díky tomu, že dokážeme otevřít ty runy, tak se vlastně můžeme bacha, tak se můžeme dostat tam tím průchodem, který jsme si otevřeli před chvilkou. A? What's going on? Who's there? I see you. Put some. Taky řešení, no. Při takovýchto nebezpečných situacích. Opět se nám Gerec znáší. Asi si něco šňupnul, doba nevím. Ne. Doufám, že se z toho zase dostaneme brzo, protože... To není moc příjemné. No, zkusíme jít... dál. To by mělo snad... Je, ne. A, už chodíme. Tak pokračujeme dále. Opustíme tuto oblast a dostáváme se do přístavu.